Děkuji. No, já také spíš pro diváky, protože koaliční poslanci to nevnímají a nebudou to chtít přiznat. Návrh mého kolegy Jakoba je opravdu, byl nerealizovatelný, on to moc dobře ví. Třeba od 15:00 zasedá mediální výbor, pak ve 14:00, ve 16:00 jsou další výbory, protože jsme říkali, že se navzájem všichni omlouvají z těch výborů, budou přeskakovat z jednoho na druhý. My tam budeme probírat ty věci, které chce samotná koalice na těch výborech. Takže vlastně on věděl, že přišel s něčím, co nebude realizovatelné, věděl, že na to přijde právo veta. A já se chci jenom zeptat a zase vysvětlit jako občanům, proč ten pevný čas je zrovna na pátek na 12:00? Proč jste to třeba nedali dneska na 12:00? Vám je to úplně jedno, my tady stejně hovoříme, je nás 45, vy nás neposloucháte. Minule jste to utnuli po jednom dni, začalo se ve čtvrtek, vy jste to utnuli v pátek ve 12:00. Teďka záhadně to dáváte, jste nechali pátek, středa, pátek. Proč ta velkorysost? No já to vysvětlím, protože vy nemáte domluvený ještě tu podporu na ten váš pozměňovací návrh. Vy ho nemáte. Vy ten čas potřebujete, takže to nesvádějte na nás. Takže rekapitulace. To, že se bude hlasovat v pátek, není proto, nebo není to jenom proto, že my jsme přihlášeni, ale proto, že koalice není domluvena na jednom klíčovém návrhu a to časové vákuum budou využívat k tomu, aby se domluvili, ale budou to svádět na nás. Taková je realita. Děkuji. No, tak já to tady řeknu opravdu divákům, že vám říkat to nemá smysl, protože tady je asi 8 koaličních poslanců. Já to zrekapituluji. Pan minister se tady na nás obořil, že jsme využili práva veta. Právo veta prostě patří, je to podle jednacího řádu, nevím, proč se rozčilujete. My jsme prostě toho využili, jakoby využíváte jindy práva veta, když my tady třeba navrhujeme nové body. Tak tady sem přijdete a řeknete právo veta na všechny nové body. No a co, my se tady rozčilujeme u mikrofonu? Ne. To prostě je podle jednacího řádu. Naproti tomu jiné prvky, já neříkám, že porušujete jednací řád, protože k tomu nemám žádný papír, ale můžu říct, že tancujete na hraně jednacího řádu, jsou třeba ty pevné časy. Tak minule u prvního čtení mediálního zákona jste to udělali hned po jednom dni. Ve čtvrtek se začalo a v pátek to tady Marek Benda nahlásil na 12. hodinu. Teďka je to po 4 dnech. Já v tom vůbec nevidím žádnou jakoby logiku. Je to podle počtu přihlášených nebo podle toho, jak se vyspíte. Jakoby, kdy vy určíte ten pevný čas? Jednou je to druhý den, teď je to čtvrtý den. Já prostě říkám, že teď jste to udělali, protože vy nejste domluveni. Ale navenek budete hrát hru, že my to tady zdržujeme. To prostě není pravda, to je lež. To je prokazatelná, evidentní lež. I kolegyně ze STANu v pořadu, kde jsem byl s ní na CNN Prima News, tak říkala, že i poslanci STANu tam mají nějaké podmínky, aby mohli hlasovat pro ten pozměňovací návrh od kolegů Jakoba a Bendy. Takže prosím pěkně, nám nevyčítejte, že se chováme podle jednacího řádu, když vy sami tancujete na jeho hraně. Děkuju. Děkuju taky.